Já bych vám rád představil další projekt, který je teda v té nové části cirkulární ekonomiky. Je to z pracovního balíčku 1D, který je součástí CEVOHu. Je to ekodesign a spotřebitelské chování. A my tam převážně s kolegou Janem Peštou, který je společně se mnou z VŠHT, z nově vzniklého ústavu udržitelnosti a produktové ekologie, se zabýváme vývojem environmentální databáze obalů a obalových materiálů. Tak. Tuto databázi jsme pojmenovali EnviSearch a je to z toho důvodu, že vlastně v té databázi se zabýváme primárně tím, abyste si tam mohli kromě nějaké funkce obalu a nějakých vlastností, které by ten obal měl splňovat, můžete vyhledat i jeho environmentální dopady a porovnávat je mezi sebou. To je náš hlavní cíl, proč tu databázi vlastně vyvíjíme. A dalším z důvodů, proč tu databázi vlastně děláme, je to, že vlastně že obalový odpad neustále narůstá. A tohle jsou data z Evropské unie za posledních 10 let. Ten nárůst je zhruba o 20% a je potřeba nějakým způsobem řešit, co s tím vlastně dělat, jak ten environmentální dopad snížit, čím se zabývat, jestli je to design, nebo jestli kde ten obal skončí a jaké vlastně je složení toho odpadu, jestli tam největší podíl dělá papír a karton, nebo jsou to plasty. Musíme to nejprve nějakým způsobem analyzovat a potom můžeme tedy pokračovat a pomocí té databáze to třeba zlepšit, tu situaci. Takže otázkou je, jestli je třeba, jestli ten obal opravdu potřebujeme. Já si myslím, že i to, že ta jeho potřeba narůstá, máme ho čím dál více, tak ukazuje, že ten obal potřeba je. Je to z toho důvodu, že má nějaké funkce, které pomáhají ten balen produkt nějakým způsobem doručit do místa určení v pořádku, takže ten obal ho chrání, má funkci manipulativní, teda že nám nebo transportní, že nám pomáhá s tím obalem manipulovat, pomáhá nám, vlastně je to nositel informace, co je uvnitř zabaleno, jaké to má složení, bylo by v ideálním případě uvedeno, do jakého kontejneru následně takový obal patří a kdo je třeba jeho výrobcem a v neposlední řadě má funkci marketingovou, která má za účel prodat vlastně ten balen produkt a dostat ho do povědomí k těm konečným spotřebitelům. Kromě toho, že mají obaly nějaké funkce, tak můžou se u nich vyskytnout i nějaké problémy. A v tomhle ohledu nás zaujala vlastně anticena za nejbizarnější obal roku, která je od Zero Wasters. A oni rozdělili ty problémy obalů do několika skupin, kde první z nich je zbytečně velký obal, kde můžeme vidět tady třeba ten doplněk stravy v podobě zinku, kde máme nějakou plastovou lahvičku, která je poměrně velká, ale ten obsah se vejde jenom do toho víčka, takže tady by to nejspíš šlo řešit menším obalem. Dalším z příkladů je nerecyklovatelný obal. V jejich případě oni zvolili sáček z kukuřičného plastu. Potom je to obal, který je úplně nepotřebný a tady se mi nejvíc líbil příklad zabalené brambory, která si myslím, že opravdu potřeba balit není, protože už má svoji slupku a třeba na rozdíl od okurky, kde to nějaký smysl může v podobě prodloužení trvanlivosti, tak u té brambory tomu tak asi nebude. A pak je to další problematická část a to jsou klamavé obaly a greenwashing, kde v poslední řadě čím dál tím víc můžeme vidět, že vlastně se marketingově zneužívá udržitelnost a snaží se zacílit na toho spotřebitele tím, že to působí ekologicky a udržitelně, ale realita je jiná, tady například plastový
obal zabalen v recyklovaném papíru, aby se tvářil šetrně, ale máme tam další vrstvu, která tam vůbec už nemusí být. A jak tohle tedy řešit? Za nás jsou to tři hlavní pilíře, jak k tomu přistupovat, aby se ty environmentální dopady snížily. Jednou cestou je určitě design a měli by vlastně mezi sebou nějakým způsobem spolupracovat. Druhou je posuzování životního cyklu a analýza těch environmentálních dopadů, ideálně dříve, než ten produkt vznikne, aby jsme právě v té fázi designu mohli se k tomu zpátky vrátit a navrhnout třeba jinou konstrukci, dojít k materiálové redukci, zjistit, jaký materiál nám tam je největším přispěvatelem k tomu environmentálnímu dopadu a pokusit se nahradit jiným, případně právě snížit jeho množství tím, že změníme konstrukci, materiálovou kompozici. Případně se pokusíme ty materiály vyřešit tak, aby od sebe šly odseparovat. Mohli jsme je teda následně lépe třídit, to nám předurčuje ten end of life, ten konec životního cyklu toho obalu. A dalším ze zajímavých aspektů je například P2P indikátor, kterým se zabývá převážně kolega Jan Pešta a ten nám vlastně ukazuje, nebo ten řeší, jaké jsou environmentální dopady toho zbaleného produktu a jaké toho samotného obalu, jaký je poměr mezi tím, že se nám třeba může stát, že máme větší environmentální dopad toho obalu, než je ten balený produkt, což možná v některých případech může dávat smysl, protože nemáme jak jinak ten balený produkt transportovat a nepřežil by a je pro nás nějakým způsobem důležitý, ale v ideálním případě by tomu tak být asi nemělo. A tím třetím pilířem je edukace a je potřeba, protože ať může být ten produkt sebelý navržen nebo obal, tak v případě, že skončí v lese, tak nám to k ničemu není a už s tím nikdo nic neudělá. Takže je třeba vzdělávat a říkat, jaké jsou s tím problémy a působit na ideálně všech rovinách, jak ve školách, pomocí informací na samotném obalu, ale i v médiích. Tady máme nějaký postup řešení, který bych jenom rád zrekapituloval, že, protože už na tom nějakou dobu děláme, takže jsme začali analýzou spotřebního koše, kterou nám dodali kolegové z Brna. Mohli jste vidět v předešlých přednáškách. A poté jsme navrhli nějaké základní dvě podoby toho databázového rozhraní, ze kterého jsme následně vycházeli. Byla tam jeho součástí produktová karta obalů plus nějaký průvodce, kterého vám za chvíli také ukážu. Následně jsme databázi prezentovali designérům a výrobcům obalů a od nich jsme získali nějakou zpětnou vazbu, kterou jsme následně začleňovali do dalších verzí. Současně se zabýváme převážně implementací databáze do webového rozhraní. Vyvíjíme nové prvky databáze, přinášíme nové funkce, které si taky ukážeme a přidáváme do databáze nové obaly, obalové řešení. A čím se zabýváme v poslední době nejvíce, je tedy posuzování životního cyklu těch obalů, aby jsme tu databázi mohli naplnit a zajímá nás hodně konec životního cyklu těchto obalů, protože jsme došli k tomu, že ten rozdíl je veliký, že velmi záleží na tom, kde ten obal skončí. Bych vám rád ukázal v krátkosti průvodce té databáze. Ten slouží k tomu, že pokud hledáte pro svůj produkt nějaký obal, ale nejste si jistí, jaký by pro vás byl nejvhodnější a chcete najít nejšetrnější řešení, co se týče environmentálních dopadů, tak budete hledat podle určité funkční jednotky, která vás zajímá a on vám pak vyhledá tento průvodce všechny obaly, které tuto funkci splňují a porovná je mezi sebou. Takže v případě, že chcete najít nějaký nový obal, můžeme si říct, že chceme zabalit třeba pivo, tak klikneme na tlačítko Najít řešení a
ve 4 krocích vás tento průvodce navede k těm výsledkům. Prvním krokem je teda zeptat se, jaké vlastně skupenství nebo jaký charakter má ten balený produkt. V případě, že tedy balíme pivo, tak je to tekutý, ale mohl by to být i tuhý, polotuhý nebo sypký v jiných případech. Dále nás zajímá, jakým způsobem je tento obal uzavřen, jestli je teda hermeticky uzavřen, jestli je protection uzavřen, což je třeba síťka na brambory, a nebo jestli je otevřen, což může být třeba nějaká vanička na jahody. Případně pokud tato funkce pro nás není důležitá, tak můžeme tento krok přeskočit, ale v případě, že by to byla to pivo, tak si vybereme hermeticky uzavřen, aby nám to pivo neunikalo. A protože je typické a je důležité vlastně mít nějaký objem toho pro ten produkt, tak typické pro pivo je 0,5 litr, tak si můžeme vybrat teda tu 0,5 litrovou kategorii a následně nám to ukáže výsledky, které se nám pro ten náš produkt v případě piva můžou hodit, ale nemusí, ale důležité je, že to ukazuje veškeré možné alternace, takže některé možná můžou být trochu divný a nezvolili byste je, ale může vám to nastínit, že může existovat jiná cesta a že nemusíme balit to pivo zrovna do té lahve, která tam je. Ty výsledky jsou v tomhle případě ilustrační, protože se jednalo o návrh, ale že můžeme třeba zabalit do zavařovačky takové pivo. Možná, aby to nikdo neocenil, ale environmentálně by to mohlo vyjít lépe. Případně můžete se podívat, jak vychází hliníková plechovka nebo takový kyblík na nakládan hermelín. Tak, tady už bych vám rád ukázal v případě, že si vyberete jeden z těch obalů, který tam byl zobrazen, tak jak vypadá jeho materiálová karta. Můžete tam vidět základní vlastnosti, jako je právě jeho objem, dominantní materiál, váha, cena, jestli propouští světlo, jaký má typ právě uzávěru, jestli třeba má nějakou certifikaci nebo recyklační značku, případně jestli potřebujete, aby splňoval ten obal nějaké normy, třeba zdravotní nezávadnost a poté tam vidíte hlavně ty environmentální dopady a oddělitelnost v 5 úrovních, v 6 úrovních toho obalu. Potom, co jsme vlastně měli tenhle návrh, tak jsme začali přidávat do reálně existující databáze, kterou jsme vytvořili ve webovém rozhraní, nové obaly a snažíme se docílit vizuálu, který jsem ukazoval předtím a toho rozhraní a přidáváme tam nové funkce, nové obaly a snažíme se tam vyobrazit veškeré ty environmentální dopady. Přidali jsme například novou funkci, na kterou můžete být zvyklí z běžných e-shopů, což je porovnání těch jednotlivých obalů mezi sebou, že si přidáte do výběru obal, který chcete porovnat, následně si ho zobrazíte. Omlouvám se, že máme tu verzi teď trošku dvoujazyčnou, protože jsme začali v angličtině, potom jsme to začali předávat do češtiny a tím, že vlastně musíme komunikovat s naším programátorem, nemůžeme si to všechno řešit sami, tak tam občas dochází k nějakým nesrovnalostem a je to pořád vlastně ve vývoji a v procesu. Hodně tam dochází často ke změnám a furt vlastně to nějakým způsobem se snažíme inovovat. Nicméně vám to zobrazí tedy veškeré vlastnosti těchto obalů a můžete si vybrat, jaký vám vyhovuje a jaký splňuje nejvíce ty funkce, které chcete a který má nejnižší environmentální dopad. Jak jsem říkal, tak se v poslední době zabýváme hodně tím koncem životního cyklu, protože jsme zjistili, že má poměrně významný vliv a na dalším slajdu vám můžu ukázat rozdíl konce životního cyklu u plastové lahve nebo u kompozitního kelímku na jogurt. V tomto případě to bylo něco, jako můžete znát z obalu pro lipánek, kde máte plastový kelímek, papírovou nějakou vinětu kolem dokola a nahoře teda hliníkové víčko. A můžeme vidět, že jsou to normalizované a vážené výsledky a je to ten
proces, je to výroba toho kelímku nebo na lahve plus ten konec životního cyklu. Není to z toho vyseparováno, zvlášť je to dohromady, ale jde tam o ten rozdíl toho přírůstku v případě, jestli to recyklujeme nebo využíváme zevo, to znamená, že to spalujeme s energetickým využitím. Odstraňujeme s energetickým využitím anebo skládkujeme, kde ta skládka, který dopadá, vychází nejhůř a recyklace nejlépe, ale samozřejmě potom záleží u té recyklace, nakolik nám ten materiál degraduje a kolikrát tohle můžeme využít. Tam je potom potřeba najít tu hranici, ale při tom prvním vlastně použití to vychází, při tom prvním odstranění to vychází takhle a ty data pro to odstranění s energetickým využití jsme dostali také od kolegů z Brna, takže se jedná o české zevo a jeho dopady pro konkrétní obal. Tak a teď jenom, co máme ještě v plánu do budoucna, tak určitě chceme dále pokračovat ve sběru dat o obalových materiálech, přemášně těch primárních, které jsou pro nás teď klíčové. Máme v plánu vytvořit dotazník pro sběr dat o recyklačních technologiích obalů. A co nás zajímá nejvíc je, že, nebo na čem pracujeme nejvíce, co je naším největším žroutem času, je, že testujeme nadále tu databázi ve webovém rozhraní, přidáváme tam nové produkty, nové obaly a snažíme se přicházet s novými funkcemi té databáze, jako je třeba přidat si obaly do oblíbených, abyste je mohli najít po každé pod svým účtem i v budoucnu a mohli si je srovnávat s dalšími, který třeba navrhnete vy sami, požádáte nás o přidání a porovnání a můžete zjistit, jak jste na tom ve srovnání s konkurencí. Děkuji. Tak děkujeme za zajímavou přednášku a máme tu několik dotazů. Takže první dotaz. Když mluvíte o greenwashingu, objevuje se v obalech také wokewashing? No, tak tady se přiznám, že nevím přesně, co je definice wokewashingu. Tak jestli může dotaz se objasnit. Můžeme požádat tazatele, aby upřesnil dotaz? Tak nikdo se nám nehlásí. Tak možná zkusíme přeskočit, třeba se k tomu ještě vrátíme později, na další otázku. Co si myslíte o jednorázovém obalu, který se z části skládá z papíru a z části z celulózní folie a má sloužit jako náhražka igelitového sáčku? Je to dobrý nápad, myslíte? No, těžko posuzovat takhle z fleku, jestli je to dobrý nápad, protože pokud neznám přesný poměr, kolik je tam té celulózní folie a kolik je tam třeba toho papíru a k čemu to vlastně přesně má sloužit, tak nedokážu určit, jestli je to lepší nebo horší řešení, ale v zásadě já mám radši varianty, kde je ten materiál jeden. Takže já nevím, jestli stačí takhle jako odpovědět. Děkujeme. Já myslím, že nemáme mnoho času. Tak ještě poslední výzva k tomuto dotazu, jestli tazatel by upřesnil, na co se přesně ptá. Pokud ne, tak budeme pokračovat dál. Já jenom do toho ještě stoupím. Jsem si všiml, že tady ještě poslední slide, že v případě, že by tady byl nějaký výrobce obalů nebo producent, tak by nám moc pomohlo v případě, že by si naskenoval tento kód nebo si následně to našel na stránkách konference a vyplnil nám dotazník jedná se o sběr dat vzhledem k těm obalům, tak kdyby nám někdo s tím mohl pomoci a my takhle mohli plnit dále databázy, tak by nám to moc pomohlo. Děkujeme.